Vítejte, dámy a pánové, dneska se podíváme na Obi-Wana Kenobiho trošku podrobněji. Povíme si hlavně, co na něj platí, jaká je taktika a tak dále. Co na něj platí? Tak v první řadě na něj platí úplně to samé, co na všechny charaktery světlé strany, ty Darth Maul. Takže toho rovnou vyškrtnem. O tom se dneska bavit nebudem, protože ho nesnáším. Teda nesnáším ho v podobě, jaký ho vytvořili a jak ho vylepšují pořád. Ale co je vlastně Obi-Wan? Když se podíváme na kartu Obi-Wana Kenobiho, tak zjistíme co? V první řadě zjistíme, že Obi-Wan Kenobi má mít rychlost 3,2. Má mít 1465 životů a má DPS 152. Když se podíváme podrobně na tento charakter, tak zjistíme, že Obi-Wan Kenobi je v podstatě Darth Vader temné strany. Teda světlé strany. Čím ho tak silně připomíná? My si ho tady můžeme na něj rovnou podívat. Darth Vader. Životů má o 60 víc, DPS úplně stejný, attack power tedy a attack speed nebudem tedy počítat. Move speed 2,2, 2,5. Já bych řekl, že 2,5 by odpovídalo rychlosti Obi-Wana, protože jeho rychlost je opravdu nízká. Nedosahuje rozhodně 3,2, tam musí mít nějakou chybu, kterou budou muset opravit, podle mě je to 2,7, nebo 2,2 možná dokonce, že tam mají chybu v číslování. To v první věci. Co Darth Maul má? Má jednu z vlastností, která to je vlastně tato, která přitáhne soupeře na sebe a pak jim udělá nějaký damage, což v podstatě můžeme vidět to samé u Obi-Wana, který v podstatě svojí vlastností upoutá na sebe pozornost a pak dá plošný damage. Co je nevýhoda? Vy si tady vidíte, že udělá 300% damage. Tohoto je vypadá nádherně. Vypadá to, že Obi-Wan bude strašně OP, že to bude jak Mace Windu, prošli udělal 400 damage. Opak je pravdou. Za Obi-Wana mám odehraných takových 20 až 30 her. Většinou pro hry, ano. A musím říct, že tato vlastnost, ač je fajn, je fajn, opravdu je fajn. Ale má jednu nevýhodu. První, strašně dlouho se načítá a nabíjí. Já bych jí klidně dal nějakých 22 sekund nebo 25 sekund by bylo tak ideál. Ono 32, ona není tak silná, jak se na první pohled zdá. Protože na sebe upoutá pozornost, OK. Jenže pokud je tam velký počet jednotek, tak ani neskyhne to zareagovat, jste mrtvý. Ten damage je fakt nesmírný. Druhá věc. Pokud použijeme vlastnost push, tedy že udělá takovou ránu silovou do země, tak je tu 300%, ale to je 300% jeho attack poweru. Což znamená, že on udělá 210, aktuálně mi udělá nějakých 210 nebo 231. Jestli počítám dobře, že tak mě opravte pak. Okolo 230 damage, což v podstatě na vyšších týrech, týry jako řekněme jsem já, tak tady máme vojáky třeba Clone Trooper, ano, není to temný voják, takže schválně si přejdeme sem a podíváme se třeba sem. Má to 500 životů, takže ono je to jenom škrábne. Jediný zajímavý je, že to trošku odtlačí. To samý tady, 800 životů, nic jim to neudělá, podíváme se na levnější jednotky. Máme tady kladívka, 400 životů, nic jim to neudělá. 150, ale level 1, takže samozřejmě můžeme očekávat, že budou mít takových 300 životů. Podíváme se, Centrooper, 400 životů. A Stormtrooper, tam to bylo vlastně Centrooper, opravuju se. Tak Stormtrooper, 299 životů. To znamená, že všechny jednotky pěší, jim to neudělá téměř nic. Soupeř, proti kterému hrajete, musí být slabší. Ano, tento charakter a tato vlastnost je určitě fajn na nižších týrech. Určitě Obi-Wan na levelu 3, na týru 8, 9, 10, možná i 11 bude opravdu silný. Ale na týru 12, Obi-Wan na třetím levelu, už ztrácí dech, už není tak silný, už neudělá to, co byste od něj očekávali. Teď se podíváme ještě na Codyho. Cody. Na první pohled je velmi silná jednotka. Na první pohled se i zdá, že je velmi silná jednotka. Má jenom pár nevýhod. Pokud před ně postavíte jednotku, tak on než doběhne k mechanické jednotce, na který vyvolá
bazuky nebo věži, tak on je nevyvolá a začne fungovat jako single jednotka. Ještě se mi nepovedlo nebo nestalo, a snažil jsem se to dlouhodobě pozorovat, že by vyvolal bazuky, tedy Rocket Clone Troopery, že by je vyvolal po zničení nějaké jednotky. Většinou je vyvolá hned na poprvé a pak už je nevyvolává. Je pravda, že mi nikdy nevydrželo tak dlouho naživu. Zase můžeme to svádět na tým, můžeme to svádět na těžký soupeře, kteří jsou natolik už zkušení, že si to ohlídají. Ale prostě nepovedlo se mi to. Další postřeh. Pokud hrajete proti někomu, kdo má věž číslo 14, tedy level 14, tak on, Commander Cody, plus jeho Rocket Clone Troopery, tak jim stačí opravdu strašně málo. Stačí jim vystřelit pětkrát. Jak všichni dohromady vystřelí pětkrát, věž je zničená. Což znamená, že pokud střílí oni jednou za 2 sekundy, pokud se nepletu, 2,5 sekundy, to znamená, že oni za 12,5 sekundy dokážou zničit věž. To už je slušné. Ale zase musíme do toho počítat. Vyvoláme Codyho, 2 sekundy, než dojde k věži, sekunda, než vyvolá troopery, 2 sekundy, než oni vypálí. Takže trvá to 5 sekund, takže celkově potřebujete přibližně 17 až 20 sekund. Za tu dobu se většinou rozmetají a vy jste rádi, když vystřelí jednou, natož dvakrát. Pokud soupeře zabijete a v ten samý moment máte vyvolenýho Codyho, můžete jásat, protože ty 3 výstřely určitě udělají. Ten takový rychlý postřeh ke Codymu. A já si myslím, že jinak ten charakter není špatný. Určitě není špatný, má velký potenciál. Já věřím, že co se týká Obi-Wana, tak tam dojde ještě k úpravám charakteru. Do budoucna se ještě podíváme na Dooku, takže na toho udělám pak extra pořád bokem. Proč? Protože Dooku mám, i když na levelu 1. A ještě se podíváme na Dooku, protože máme i jeho skíjačky, zase level 1, což nám nevadí, protože si zahrajeme nějakou select mod arkádovku. A tady zkusíme si jednu hru. Já jsem zkoušel strašně varianty, já vám to tady ukážu, těch proher mám neskutečný množství. Tady třeba krásný příklad, ukážu ještě Mauly. Aktuálně, když se podíváme na Maula, pokud byste ho chtěli někdy hrát, tak základ Maula je samozřejmě Maul, je jeho speciální karta, tedy Sith Probe Droid. Pak určitě musíte mít bombardovací skýhačku, určitě musíte mít pavoučka a určitě musíte mít droidy. To je základ. Tyto 4 karty se objeví v každém vlastně Maulovským deku. Někdo jede víc přes droidy, takže tady on má vlastně takovýho toho dalšího spider droida, má tady těžký droidy a má tady, ani nevím, jak jim říkáme, prostě takový ty styčkama svítícíma. A ten druhý byl zase víc přes support karty, tedy levný dek, rychlejší vyvolávání. Oba tyto hrály úplně to samé. V podstatě se hraje pořád to samé přes kopírák. Tyto 4 levné karty se pořád vyvolávají a upravujou. Teda a zbytek balíku se upravuje. Takže aktuálně Maul v této podobě s těmato 4 kartama jako základ bude vždycky OP. Nezáleží ani moc na levelu kartách. Zrovna u Maula tam záleží. Samozřejmě, když budete mít level 1 až 5 nebo 1 až 9 a půjdete proti někomu, kdo má 15, tak samozřejmě to level záleží. Ale pokud je to level plus minus 3, 4, dejme tomu, to už musí být hodně dobrý Maul, ale nemluvím o levelu charakteru, ale o levelu karet ostatní, tak s těmahle 4 základními kartami jste neskutečně OP, už jenom díky tomu, že ten Maul je v podstatě nesmrtelný, musíte ho zabít 2x tolik. Takže když ho chci zabít, musím ho zabít 2x a jednou nestačí. Hožije. Takže, dost řečí. Já se ještě tady ukážu svůj deck. Jak jsem říkal, umřel jsem mockrát, zkoušel jsem proti Maulovi věž, která byla proti Maulovi docela efektivní. Bohužel proti ostatním ne. Střílela pomalu, nebylo to ono. Pak jsem zkoušel opraváře. Ne, opraváře, to je fakt, toho jsem ještě neskoušel. Zkoušel jsem bazuku. Zkoušel jsem tady Republik, všechno na místo tady té karty. Jinak složení zůstávalo stejné, pak jsem změnil snajpera za tohodle Boomeranga.
A zatím jsem prostě nedokázal vytvořit složení, se kterým bych byl nějak extra spokojen. Teďka hraju toto, jakž takž se mi něco povedlo odehrát. Zkusíme si jednu, dvě hry, uvidíme, jak nám to půjde. Jak říkám, ten deck pořád je ještě takovej, že to staví se. Ta postava, jak jsem už jednou řekl, je strašně mladá na to, aby ty decky byly už natolik vychytaný, aby se to nějak dalo. Už dokupy. Tak, jdeme proti Krennicovi, tady si musíme dávat pozor. Jinak, co jsem ještě nezmínil, tak Obi-Wan je sám o sobě tank. Je to charakter, který má jeden z nejvíc životů, samozřejmě před ním je Rey, která ho ještě o malinký ždivíček předstihuje. A samozřejmě bychom mohli ještě zmínit Yodu nebo Anakina, kteří jsou podobně odolní. Já potřebuju Krennika trošku zastavit, protože je poměrně nebezpečný. Tohle se mi nelíbí. Takže my uděláme tohle. Tohle by nám mělo docela pomoci. Já jsem teďka udělal strašlivou chybu. Vidíte, nevyvolal ty troopery, i když měl. Je to takové divné, že je nevyvolal, protože v podstatě měl by je vyvolat proti věžím i mechanickým jednotkám. Ale to se bohužel nestalo. My ho zkusíme vyvolat. Tak, je mrtvej. Bohužel nemáme ani pořádně s čím útočit. Já tady na sebe navážu věž. Odrážej ty střely! Ježíš Maria, ty jsi idiot. No, nevadí. Tohle jsme měli teďka velký štěstí, že soupeř nedokázal položit dobře ty skíjačky. Ajajajajajajajaj. To jsem udělal nechtíc. Nakonec jako jakž takž to zavrlo samozřejmě, ale nebylo to úplně takhle hezké. Tak, my na tohle kašlem a jdeme ze strany. Skoč, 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 skoč. Tak, a mlátíme. Já jsem očekával, že mě zabije. Tady jde o to, aby ho zabavili ty vojáci na straně, což ho moc nezabavili. No, trošku. On bohužel to zničí, my si necháváme svoje chodítka, on ale si nechává energie, bude jí mít dost na to, aby mohl podniknout toto. Jau, au, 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 skoč, skoč, skoč. Pořád s tím pohybem mám docela problém. Tak. My potřebujeme se i hned zahnout. Tak, dobré. Tady se něco děje. Aha, jo. Speciální postava mi to tam kosí. Mě taky moc nevyšlo. Ježkojoči. Neříkej mi, že tohle prohraju, to nesmím prohrát. Snaž se. Tak, super. Pojď po mně, po mně, po mně. Ne, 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 už ne, už nemusíš. Tak. Dobré, zbavili jsme se ho. OK. Tak, super. Teďka použije skýhačky. Samozřejmě. Použijeme Codyho a jdeme dopředu. Cody, je to na tobě, věřím ti. Tak, zvládne to Cody? Nezvlád to. Bohužel to nezvlád, takže my jsme to prohráli. Skoč. Bohužel. Ano, určitě to šlo udělat líp, určitě to šlo odehrát líp. Nevadí. Prohry jsou důležitý, protože prohry vás učí. Učí. Nevím si, co nalhávat. Kdybychom neprohrávali, furt vyhráváme, je to nuda, přestane nás to po chvíli bavit. Padne to do stereotypu. Tím, že prohráváme, máme chuť se zdokonalovat a být lepší. Pokud to v nás v cíle vědomost. Aspoň tohle se všude tvrdí. Kdo tomu věří, uvidíme. Tak, teďka hrajeme Vader versus světlej Vader. Tak, teď jsme vystřelili, jak vidíte, půl věže je skoro zničené, to je docela pěkné. A pavuk, nenávidím pavouka. Tak ne, to se mi nepovedlo, to se mi nepovedlo. Tak, super. Ne, že hodíš ten stun granát. Tak, hodná holka.
Když se vlastně lépe podíváte na ty charaktery, jak Darth Vader, tak Obi-Wan Kenobi, tak zjistíte, že oni mají i pohyb v podstatě podobný. Ty skoky jsou úplně na stejné úrovni. Tohle není dobré. Tady jsem podcenil, nebo podcenil. Já jsem ani tak moc nepodceňoval. Já jsem prostě tu na ferovku risknul. Hop. Tak, tohle nám docela vyšlo. Já se nechám zabít. Tak to jsem nečekal, že on to tak hezky vyvolá. Moje věžičko, snaž se proti tomu pavoukovi. Hned ti tam dám nějakou obranu. Tak, hop. Chráním tě, věžičko. Hodná věžička. Šikovná věžička. On nám teďka sem hodí. Nehodil, dobré. Jsem očekával, že nám sem hodí bombardér, který udělá damage mě i vojákům. Asi ho neměl zrovna po ruce, je. Myšlím, jestli to tam hodím, ale jo. Zabo. Ty si vás zvyku chodit se léčit? Tak máme chodítka, máme bumerang, dáme určitě bumerang dozadu, protože on se bude připravovat na ofenzívu. Počkáme, až popojde trošku blíž a hodíme chodítka. Tak. Teďka jsme ho docela zabavili. Odstrčíme ho. Tak. A dáme sem vojáky. A léčit hned. Tak. Dáme sem rotačák. Ten by nám mohl tady vytvořit nějakou obranu. Dáme bumerang a zkusíme jít dopředu. Tak neskusíme, on to vyvolal strašně rychle. Tohle nebudeme riskovat, máme málo životů. Ježíš Maria, musíme to tam hodit, musíme to tam hodit. Tak tohle byla pěkná hra, hezky se nám zadařil hlavně ten konec. Ty chodítka on je opravdu nevychytal, nevšiml se jich, tím, že já vlastně jsem se nechal jim napadnout, tak on se soustředil na to, aby mě zabil a nevšímal si mapy, což nám dalo jedinečný moment jít dopředu. Jak vidíte, levelově jsme byli v podstatě na stejno a soupeř to rozhodně nebyl lehký, ale Slovensko, Vinty, Vinty mi něco říká, proti tomu už jsem párkrát hrál, to rozhodně není špatný hráč. Takže jak vidíte, s Obi-Wanem hrát se dá. Hrát se dá, jak říkám, vždycky počítejte s tím, že začátky za něj budou velmi, velmi těžké a než si zvyknete na ten styl hry, bude to trvat. Jak říkám, toto není konečný deck, budu ho ještě pilovat, budu sledovat YouTube, budu sledovat různé decky jiných hráčů a budu to všechno zkoušet, až přijdu na nějakou OP kombinaci, tak vám ho samozřejmě ukážu. A brzy zase někdy na viděnou, příště se podíváme samozřejmě na Hraběte Dooku. A snad se vám toto líbí, snad se vám něčím pomohl. Brzy zase někdy na viděnou, síla vás provázejí a pokud vás to video aspoň trochu zaujalo, dejte like, odebírejte a nebo sdílejte. Zase někdy na viděnou. Čau.